Čus lidi, ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že tady na e-shopu jsou velikonoční slevy, které budou do 13. dubna. Odkaz najdete dole v popisku videa úplně nahoře, jsou zlevněné mikiny, trička, vaky, i vodmaky a podobně. Takže si nezapomeňte kouknout a užijte si videjko. A dneska došlo videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další videjko z krásný naší mapy Dinosaur Dig. Dneska budeme se krásně vykopávat třeba mít další dinosaury a budeme doufat, že najdeme nějakýho úplně totálně zbrusu novýho, protože, abych se přiznal, od minule jsme tady teda našli docela dost dinosaurů a hlavně jsem hlavně zvědavý, jako jaký nám ještě jako zbývají. Vím, že už všichni jako míň, než jakoby to byl před pár těma dílama, že přece jenom natočili jsme z této série už docela dost dílů, ale stejně nám furt ještě nějak scházejí, takže určitě se dneska koukneme, co a jak, jako co nám ještě zbývá. Myslím si, že tady tudy už ani nemá smysl ani jezdit, uvidíme schválně, koukneme ještě tady sem. Já se dám, F5 si dávat nebudem, protože to je úplně celkem zbytečný, pojedem prostě nahoru. No a doufám, že dneska něco najdem, koukám, že jestli to tady, tady jsme snad ještě nejeli. No, tady to bude docela hustý, tady jsme podle mě ještě nebyli, takže tady bychom pomalu, ale jistě mohli třeba něco třeba ještě dneska najít. Lidi, samozřejmě pokud se vám videjko líbí, nebo chtěli byste zase další díl z Dinosaur Digu, já vím, že na 100% chcete, protože vím, že tahle série je u vás strašně oblíbená. Mám takový dojem, že jsem tady něco našel, lidi, mám takový dojem, že jsme tady něco našli. Ale je možný, že už to tady vykopaný dávno bylo, já teďko o sobě teda vůbec reálně nevím. Takže já spíš radši vylezu. Takže pokud byste chtěli další díl, tak nezapomeňte hodit like, když tady bude přesně přes 1000 lajků jako minule, tak to bude vážně úžasný a určitě natočíme zase další pokračování s vykopáváním dalších dinosaurů. Takže jdem se o toho vrhnout. Doufám, že dneska teda, no, za chviličku něco tady teda najdu. My musíme teda tady tudy. No a jdeme se do toho vrhnout. Já už tady teda možná zkusím vykopávat někde tady, hele. Zkusíme třeba vyjet takhle nahoru, hele, tady teda. Vypadá to, že tady vůbec nic není, což ale vůbec nevadí, musíme se jenom pomaličku vyjet nahoru a tady, počkej, tady to vypadá nějak podezřele. Jo, tady už máme první kostru, dobře, to vypadá fajn, první kostra je tady. Musíme si jich ale najít samozřejmě víc, přece jenom tady dal druhá kostra. Musíme si jich najít samozřejmě víc, aby jsme samozřejmě potom mohli vykopat úplně totálně všechny a zjistit, jestli teda jsme chytli úplně totálně všechny části toho dinosaura nebo ne. Hele, další kostra, ta je teda nad náma, dobře. Já vím, kámo, neboj se, vím, že to tak je, v pohodě. A tady to vypadá, že bude ještě nějaká jedna. Hele, počkej, tady něco určitě bude. Tady to vypadá, že ještě něco bude. Schválně, projas to tady. Hele, nevím. Počkej, já si vezmu nejdřív tady tu kostru a schválně, jestli teda uděláme všechno tady z tohohle nebo ne. Třeba je možný, že už mi schází třeba jenom tři kosti, jo, ty, co jsme tady tady jako našli. Jo, je to možný, že už třeba tady tu kostru máme jako načatou, ale prostě, hej, nemáme ji prostě celou hotovou. No, uvidíme. Schválně. Pomalu, ale jistě, prostě to tady takhle všechno vykopej, tohle to bude zase nějaká obří kostra, ty kráso, čušte na to. Tohle tak mega obří, to je šílený. Hele, tady jsme udělali tohle, ok, ještě máme tady vepředu nějaký kousíčky, tohleto. Dobře. A je to hotový, počkej, ještě kousek. Aha, už tam máme u něj nohu. Pachyceosaurus. Pokud se nemýlim. Vím, že o tom dinosauru jste mi tam někdo psali, že je to takový dinosaurus s rohem, takže jsem celkem zvědavý, jestli to teda bude ono nebo ne, ale doufejme v to, že to teda najdem. Nicméně, našli jsme teda od něj, myslím, že teda ocas, pokud se nemýlim, a ještě zároveň teda i tělo. Takže nám zbývá už jenom kousíček a toho dinosaura budeme mít celýho najitýho. Ty kráso, toho, to je kostra teda obří jak svin teda, abych se přiznal, to se mi moc nelíbí, to je šíleně velký tohleto. A ne, o to není tak velký. Tak, to bude hlava, jasný. Neže, on nemá roh, on má takovou, jakože přilbu, jako tadyhle ten miner.
Ne asi. Dobrý. Tak, toto teda ještě znič. Pomalu, znič to všechno. A tady nahoře teda poslední dvě, nebo kolik to tam bylo? A? Nožka? Už je celý? Watch out for barrels. Some of them contain TNT. Ne, to není celý. Ještě jedna ruka mu schází. O cože to bude někde? A je to tady, no jo, já jsem si to myslel, že to tady byl nějaký podezřelý. Vidíte to, lidi, musíte vždycky, když vám to podezřejí, tak to prostě musíte prozkoumat a pak najednou tam najdete prostě nějakýho jinýho dinosaura, nebo úplně to je něco jiného, chápeme se. To je prostě parádička. Tak jo, toto hezky vykopej. V pohodě a to je všechno a máme ho celýho hotovýho. Víte, co to znamená? Vrátíme se zase zpátky. Přesně tak, jak tady říká pan profesor. Prostě musíme se vrátit a uděláme si živého dinosaura. Dneska musím říct, to bylo celkem rychlý. Docela rychle jsme si získali toho dinosaura, takže jsem za to celkem rád. A jdeme rychle teda rovnou nahoru a jdeme si ho oživit. Uvidíme, jak bude vypadat. Nebo já jako asi vím, jako jak vypadá, jo. Jako pamatuju si ho, jak vypadá třeba z Jurského parku, jo, z toho filmu, ale tak uvidíme, jak bude vypadat tady. Jde na to. Ukaž. Hej, ale ten vypadá hodně dobře. Ten vypadá hodně dobře. Ten se mi jaký líbí, takovej roztomilouš. OK, máme jít momentálně teda, já půjdu asi přes ten fast travel, je to takový jednodušší, rychlejší, že jo, přece jenom. A ten kompas nás momentálně teda má navést k tomu dinosaurovi, takže se jdeme rovnou tam k němu nějak teda dostat. A půjdeme se s ním chvilku hrát, třeba na něm budeme moci i jezdit, já si myslím, že na tom potom bychom úplně v pohodě mohli jezdit, takže asi tak. Tady tudy můžeme asi projít, protože to vypadá, že asi evidentně budeme muset tady tudy projít. Čušte na to. Jo, mi to ukazuje, že mu dá asi jako tamhle něco. A tady by to někde mohlo být, takže on by mohl být už tamhle vzadu. Úplně vzadu? Kde vzadu? Ukaž ho. To není on, to je Spinosaurus. Jasně, tady. Pachyce Palosaurus. To je jméno boha, ale je tamhle, jo, vidíte, no, jestli se zádama k nám, ale je tam, takže nice. Jdeme se teda vrhnout se zpátky do našeho sedla, našeho vozu krásného a nasedneme do něj a jedeme dál. Já už jsem tady, hezky skoč dovnitř a můžeme se rychle se projet, takže kde začneme? Tamhle ty emeraldy já už ani neberu, mě to přijde opět totálně zbytečný, když v podstatě mám to nejlepší, co vlastně můžu mít, že jo, takže je to fakt zbytečný tomu na jedné chvíli jako fakt brát. Tady to vypadá, že opravdu nic není, takže prostě pojedeme rovnou dál. Co tady? Tady to vypadá tak, že tady vůbec nic není, ale tak jako nevadí. V pohodě. Ale, tady to vypadá už zase podezřele. Když ne za stolik. Čeká se to nějak jako horší. Takže tudy, OK. Ajajaj, tady to vypadá, že něco bude. Já mám takový dojem, že to bude možná asi pod náma. No jo, vidíte tady tu kostru? Malinkatou je tam kostička. Dobrý, takže tady bychom teda měli první kost. Já bych ještě vyjel tady rychle nahoru, zkusíme se ještě kouknout tady, ale vypadá to, že tady teda nic není, což je celkem škoda. Ale jedeme teda rovnou dál. Pane Minere, utečte prosím přede mnou, tady máme další kost. Ještě taky super. Tady podle mě bude taky něco. No jo, tady něco bude. No jo, je tady nějaká velká kostra. Dobrý. A ještě bychom zkusili nějakou poslední čtvrtou, jestli tady nenajdeme, ale spíš to vypadá, že spíš asi ne. OK, počkej, tady máme teda nějakou mapu, koukám, to jsem se ani nevšimnul. Rovnou půjdeme teda zase zpátky nahoru a půjdeme se kouknout, co jsme tu tady teda zase objevili. To jsem celkem zvědavý, co to zase bude tím pádem. Hele, to je všechno. Dodo! My jsme objevili první část Doda. Oh yes!
Oh yes, tak na to jsem zvědavej, jak bude sakra vypadat ten Dodo. To je vlastně ten, jak tam byl nahoře, že jo? Jo, ty bude mít Doda. Oh, tak to bude paráda, na toho se těším jak sviň. Ok, tohoto ještě vezmem. Ten Dodo bude úplně totálně jednoduchý jak hovado. Ukaž. Jo, nožičky jsme teďko získali, ok. No a musíme najít ještě nějaký teda zbytek, tyjo, tak ten Dodo ten bude trošičku těžší teda na to, aby jsme ho našli lidi. To bude trošičku těžší, ale čuš na to jo, tady někde evidentně asi bude jo, ale tady už je kostra. No jo, tak hezký, vykopej celou. Tak, co to bude? Bezobák. No jo, oh, už je hotovej? Prosím, ať už je hotovej. Great job. Make your way back to the lab. With that completed skeleton, we'll be able to create a living dinosaur. Paráda, máme ho vytvořenýho, jdem si ho udělat, tykrát se na toho Doda se tak těším. Wow, to bude parádička, lidi, to bude fakt paráda. Uvidíme, jak bude vypadat, schválně, ten bude sice miniaturní, jinak pro info ten Dodo je tady, takhle. Jo, vidíte, tady jsme ho teďko postavili, no a teď ho jdeme teda udělat. Reálního, jo. Tak o to myslím. Čiž se to je jaký miniaturní. Ukaž, jak bude vypadat. Lidi, to je úplně taková slepice. To ne, lidi, to je taková slípka prostě jednoduše. Tak na tohle jsem fakt zvědavej, jak bude vypadat v reálu. No já jsem si mohl dát tu zkratku, no na to jsem už zapomněl, takže už to je celkem zbytečný. Rovnou se zároveň ale můžeme jít kouknout na to, kolik ještě těch dinosaurů nám zbývá, aby jsme věděli plus minus. Tohle to máme, tak je hotový tamhle. Jeden, druhý. A... Hej, nám už zbývá jenom dva dinosauři? Wow. Takže to je v podstatě příští díl, jako by byl poslední z téhletý mapy. Pokud to teda dobře chápu. Tři, kráso. Tak to bych vůbec ráno nečekal. To je docela jako zajímavý, že už jako za chvilku bude konec. Fakt hustý. Ok, kde máme toho Doda? Tady na začátku? Tady je! Čuč na něj, počkej, vazeme dovnitř. Čuč na toho Doda. Bože můj. Tak ten je roztomilej. Koukejte na něj, na toho malýho opeřence, taková slípka prostě. Slípka, slepice prostě, hned by si ho uvařil, nebo uvařil, upekl, hezky, stehínko, chápeme se. Ne, lidi, on dělá i takový zajímavý zvuky, ty krása. Lidi, to bude pro tohle videjko krásně všechno, doufám, se vám videjko líbilo, stěhří mapy zase další a my se uvidíme zase někdy příště u dalšího pokračování. Zatím si mějte, čus.